Tak ahoj, a já vás zdravím u dnešního videa u Evíka v kuchyni. A dneska bychom to mohli udělat jako speciál za 2000 odběratelů. A mně přijel kamarád, spolužák, dlouholetý, prostě to je moje láska taková. A dneska mi normálně holky uvaří večeři. Takže jako super, ne? A takže dneska bude vařit Lukinka. Pojď se ukázat. No nazdar, no. A Luky, co budeme vařit? Hele, nevím, je to nějaký vepřový s šampionovou máčkou. Takový prostě jednoduchý steak. No, prostě jako jídlo na rychlo. Jo, jídlo na rychlo. Takže já se budu těšit a já vám to budu točit. A už hned mi Lukáš dával radu, že když děláte kotletu, tak ji musíte po všech takhle krajích naříznout, aby vám pak střela neskroutila nebo tak. A já vám jenom ukážu, co ze 6 kotlet Lukáš vyřezal ty kraje, jo. To by měla micina na týden. Tak a teď přes igelit rozkopneme. Ty stavíš na to? Nebyl by špatný, někam to házet. Takže to jsou ještě pováleční teda jako. Ne, to mi jako asi koupila tenkrát do výbavy. Jsi tady nezapomněli ruský vojáci, ty jo. Mici nechtěla si, tak jdi do prdele. Ještě jako nemlátil, jak se dává ta utěrka je taky pod to, že? Vem si, Lukáši, vem si tohle. Už mám dole? Dělej. Ne, tohle já nechci, ne, ale k tomu mě nedonutíš. Tak to růžovou. K tomu mě nedonutíš. Tak to růžovou. Ale asi radši to moje krásný tričko asi. Dělej, nebo si to o to. Nebudu. Mažeš. Ale no, nemůžu asi. Ty vole, ty seš. Vždycky děláš prdel, vole. To jo, ale já jsem tady viděl i pračku, takže jako si myslím, že by nebyl problém, ne? No to by nebyl. No to vidíš. A jako nemám sušičku, ale. Co s tím proběhneš venku, ne? Při vaření je třeba podlejvat, že jo? Ježíš, ty jsi opatrná, ty vole. Sůl, pepř, máme. Akorát sůl mám v tomhle blbým, prosím tě, jde to blbě. A no, pepř mám buď tady, nebo jestli chceš normální. Jinak by byl nejlepší tady jako. No, no buď jako mám tady. Jo, to bude nejlepší. No. Počkej, tě nebuchnu. Takže si to připravím takhle, jeden, dva. Tak. Jeden. Tři. Krásně rozmlácený. Ty pepříš jak dítě. Já pepřím dobře. Akorát, protože ještě tam máme to stejkový koření, takže tam nebudu dávat moc. Jak se jmenoval ten černý Afroameričan? Ten kuchař. Černý? Takový velký a ten používá strašně moc pepře. Co to bylo, nevím. Tady máš když tak zase utěrku, jo. Tak, to by bylo. Děkuji, mnohokráte. Jakou mísu bysme měli? Tady, jako bude štít, jakoby. Bordelně. Něco v čem to. Vyber si. No. Co? Tohle bude dobrá. Tohle bude dobrá. A jestli říká, nebudeme se s tím srát, že jo? Mm-hmm. Žádný sraní. Tak já jdu z téhle strany teda. Tak a další fáze. Trošku grilovacího koření, trošku. To je grilovací koření s bylinkama. Od neznámé firmy. Ano. Od neznámé firmy. S bylinkama. Tak, trošku to dáme. Ať tam něco já je. Se na to těším.
Trošku červení papriky by možná nebylo špatný. Košičku nahoře. A dáme olej. Stačí nebo ještě něco? Tak akorát. Košičku nahoře. Tady. Aby to mělo chuť, tak tam dáme ještě nejmenované koření. To se jmenuje jak? To se jmenuje? Steak. Steak. Přiměřeně. Červená paprika bude zřejmě tohleto. Červená paprika by to mělo barvu. No. A co s tím? Se neuvidíme, rádneme do toho rukou. Byl jsi na záchodě aspoň? Pochopitelně. S příchutí psích kamarádů. Tak a takhle to necháme chvíli odležet nuky, nebo půjdeme rovnou smažit? Jako... já bych to nechal odležet. Jo. No, tak jdeme nechat chvíli odležet. Do ledničky. Do ledničky, jo. Na jak dlouho, bajvoko? Půl hodiny. Ok. Tak my za chvíli už to masíčko vyndáme z té ledničky. A ještě k tomu budeme mít takovýhle bagetky. Jedna je česneková, jedna je bylinková. Takže jsem na to zvědavá. A Luky udělá žampionovou omáčku k tomu. A přivezl vlastně... Takový podvod k tomu. Takový podvod k tomu, ale dobrý podvod. Takže já jsem na to sama zvědavá. A budeme ještě potřebovat, vlastně byl v krámu pro žampíky, neměli čerství, takže dneska to bude stihle, ale to vůbec nevadí. Tak, a smetanu ještě budeme potřebovat, máslo, sůl, pepř. Tak, teď dáme teda do kastrůlku máslo. A na to dáme asi ty žampiony, že jo? Když to dáme pepř. Chcem si mi do toho... Pardon. Tak. Žampíky jsme si procedili vodou a osušili. Prý to taky lepší. Když jsou čerství, tak oni do toho spolu nějaký ty, aby to vydrželo aječka a takovýhle ty konzervanty a tak je lepší to vyházet. Pravdu má. Ale když tady prostě není obchod, který by se dali koupit čerstvý, tak já s tím něco udělám. Jo, on je panáček rozmlsaný z Německa. On není rozmlsaný, on to prostě má rád. No jo. Jo, my tady do té omáčky lidi půlku másla, vole, taková drahota. Tak to má vej. Ty vole. Tak a šoupneme bagetky do troudy. Ne, takhle se tam nevejde. Tak a přidáme smetanu. Ne na šlehání, ale na vaření. Jo. Ono se nám krásně spojí s tím máslem. Takže to nebude mastný. Jako jsem si já myslela. Vy, Luky. A... když to bude moc hustý, tak ji můžeme zředit s vodou. Mm-hmm. A je tam asi fláknu komplet. Že... a tam něco je. A necháme provařit, až nám zhoustne. Snad zhoustne, jo? Že jsme vzali 10%. To zhoustne. No. Moc zhoustá, ale nebyla, viď? No, ale ona ta na vaření je úplně jiná než ta na šlehání. A hlavně u nás v Čechách je úplně jiná než v Německu, že? No, já bych řekl, že ta, co kupuju, ta přímo na vaření ještě ani nemá ani těch 10%, že má možná i míň. A je, nevím, ale říkám, musím mačkat, abych ji prostě vytáhl z toho. No. No a tady to vyleješ a... no, tak se bude akorát díl vařit. No. Ji třeba vůbec nebude muset zředit z vodou. No. Nevím, necháme jí bejt, ať se pomaličku dělá. A mezi tím začneme pět maso. To mám zapnutý. Máme zapnutý rychlý sporák. Rychlý. Protože ten můj sporák je opravdu rychlý. No, tak si dáme asi jedno, ne? No, tak asi jo. Tak, mícháme. A ještě tady použijeme teda tu, takový ten podvod, tu žampinovou máčku, ale to se musí dávat, až když nám tohle ta smetana s tím máslem začne vařit, protože když ty dáme jí tam teď, tak se nám to zdrcne. Jo. A pak by to bylo co?
ze stáleho míchání vyléváme do hajzlu. Ano, v té skupince jsem velice populární. Ano. A nechtějí se mi do ní přidat, hele. Ne? Ne, nevím proč. Tak já bych tam nesměl. No. Já bych tam chtěla, ale oni mi tam nechtějí. No. Takže jdeme čekat a už tady topíme pod masíčko. Tak a Luky tady rozjíždí. Vomajdu. Žampionový koncert. Pro emo. Tak. Třeba vodu. To necháme jenom provařit. No, vůně se nedají přenášet, ale je to úplně... Řekni nám to v němčině. Es ist einfach genial. Wunderschön. Wunderbar. Já ti vůbec nerozumím, mluv česky. Je prostě vynikající, ale prostě jenom díky tomuhle tomu podvodu, protože když nemáme klasický žampiony a nemáme smetanu, kterou já používám, tak prostě si musím pomoct tímhle tím. No. No. Asi tak. Já si myslím, že je to úplně jedno. Ne? To je z toho na konci bude vlašák. To snad ne, to já nevím. Tak, jdeme na to. To nám to tam asi nevědí. Uděláme tři. Jak to říká Zdenda Polaraj, masa by se neměly rozříkat. Aha. A hlavně by se to nemělo topit v oleji. Protože potom to nasákne ten olej a je to mastný, jo. A když se to dělá díl, tak je to zase vysušení. A to my co? Nechceme. Takže teď to budeme takhle minutku a minutku. Jo? Minutu z každé strany, protože my potom dáme vlastně tu omáčku do té pánvičky a potom tam to něco přihodíme, aby se ty chutě všechny spojily a... Nazdar! A já jdu ochutnat tu majdu. Da šmek. Na mě je teda asi málo slaná. Přesolíme, připravíme, není problém jde... jako... Jasně. Dobrá. Samozřejmě, protože já pracuju zase s jinou solí, já pracuju s mořskou solí, která je vlastně hrubá, kterou já si... Jo, tu mám prostě, Himalajská, nevím, jestli bude dobrá, no. Ale tahleta... Hele, no, sůl a pep může přidat po každý člověk, to není problém. Já solím hodně, že jo. Ale když my to můžeme, my to stejně budeme dochucovat ještě až na té pánvičce, jako jo. Když se to potom stíchá vlastně i s tím veškerým kořením, který je z toho masa. Tak už jdeme druhou várku, tady nám jedno masičko odpočívá a druhý se vás grilluje, takže... Ještě chvilinku, já už mám takový hlad, tak se na to těším. Tak, vyndáme další várku. Tak, tady tu žampionovou máčku plákneme do toho jípeku. Mám tohle. To se spojí. Mám si jenom přijat trošku vody. Aby to nebyla taková kýda. No už je to nádhera, jak se to spojilo. Vypadá to nádherně. To slumíme. Dáme to na stranu. To už teda pod moc nebude. A dáme k tomu přihřát to maso. Aby se ty chutě spojily. To se tam nevejde. To se tam nevejde. A to se potom dá s druhou, že jo? Já se musím podívat na bagety. Jsem na ně málem zapomněla. Tady rozplývám. Oh. No, ty jsou dokonalý. Tak super, vyndám. Vyndáme. Kam je dáme, ale.
Počkej, se nevím, jestli kam jde. Tak. Ser na psy. Ale jak se říká ser na psy, že přijde vášně. Je takhle si pořízneš 4 kousky, bylo bohatě stačit. Válí, veď? Jako svině, vole. Dáme do prostřed. Teď si vezmeme. Chceš nějakou sběračičku? Nebo já to jednoduše napíchnu a... Šumaria. Položíme to na to. A vezmeme si sběračku na tu vomáčku. Co na to říkáte? Skavařil šéf, kuchař Luky. Já ti děkuji. To málo. A my to jdeme ochutnat.